Ještě jednou pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu Plujeme proti a dnes si na úvod dáme jednu pěknou zprávu. Od roku 2022 poběží první ruský jaderný reaktor ze 100% na recyklované palivo. Článek vyšel na serveru allforpower.cz 10. června. V roce 2022 přejde čtvrtý blok bělojarské jaderné elektrárny s reaktorem BN800 plně na recyklované jaderné palivo. K podobné události dojde vůbec poprvé v historii ruského jaderného průmyslu a jde o zásadní krok na cestě k uzavřenému jadernému palivovému cyklu. 8. června 2020 to oznámila ruská korporace pro atomovou energii Rosatom, která elektrárnu provozuje. Reaktor BN800 po celou dobu svého provozu používá hybridní aktivní zónu, kterou tvoří jak klasické uranové palivo, tak směsné. Skládá se z uranu a plutonia získaných při přepracování použitého jaderného paliva, bývá označováno jako MOX palivo z anglického mixed oxide. Zahájení přechodu reaktoru BN800 na aktivní zónu tvořenou výhradně směsným palivem je naplánováno na polovinu roku 2021. Zpočátku bude 1/3 aktivní zóny tvořená palivem typu MOX. Zbývající 2/3 budou postupně vyměněny během dalších odstávek a v první polovině roku 2022 bude uvnitř reaktoru jen palivo obsahující uran i plutonium. Připravujeme přechod reaktoru BN800 z hybridní aktivní zóny na aktivní zónu tvořenou pouze směsným palivem. Takové palivové kazety v rámci Rosatomu vyrábí podnik GHK, Gornochymní český kombinát, v Krasnojarském kraji. Tvoří jej tablety skládající se z oxidu uraničitého a plutoničitého. Reaktor BN800 je už na základě svého původního projektu určen primárně pro použití paliva MOX a představuje jednu z etap na cestě k transformaci ruské jaderné energetiky na uzavřený palivový cyklus, uvedl vedoucí oddělení jaderné bezpečnosti bělojarské jaderné elektrárny Vladimír Šaloumov. Díky zavedení uzavřeného palivového cyklu vznikne v budoucnu dvousložková jaderná energetika, kdy budou společně provozovány jednak reaktory používající ke štěpení paliva tepelné neurony, tak rychlé reaktory. Touto cestou bude možné mnohonásobně rozšířit palivovou základnu jaderné energetiky, energeticky využívat uran 238, který klasické reaktory využít neumějí, navracet zpět do palivového cyklu použité jaderné palivo a minimalizovat objem radioaktivních odpadů. Vývoj a doladění jednotlivých součástí uzavřeného cyklu je, společně s výrobou elektřiny, jedním z hlavních cílů čtvrtého bloku bělojarské elektrárny. Bělojarská jaderná elektrárna byla uvedena do provozu v dubnu 1964 a provozuje ji koncern Rosenergoatom, energetická divize Rosatomu. Její první bloky AMB100 a AMB200 používaly ke štěpení paliva tepelné neurony a nyní jsou odstaveny z důvodu vyčerpání životnosti. Provozu jsou dva bloky s rychlými reaktory BN600 od roku 1960 a BN800 od roku 2015. Jde o nejvýkonnější energetické bloky s rychlými reaktory na světě. Podle ukazatelů spolehlivosti a bezpečnosti patří mezi nejlepší jaderné elektrárny na světě. Tak vážení přátelé, to je skvělá zpráva, i když určitě nějaké ztráty tam ještě budou, tak ale je to přechod
na jehož konci budou ohromné úspory. No a teď zase zpráva nepříliš příjemná ze serveru voxpopuliblog.cz. Napsala ji Slovanka a titulek článku zní: Míří Německo k občanské válce a totální islamizaci? Muslimové v Duisburgu prý již mají připraveno 2000 kalašnikovů. K něčemu podobnému se jistě schyluje, a nejen v Německu. Už dlouho zde upozorňuji na fakt, že zatím vše nasvědčuje tomu, že v nejbližších letech dojde nejprve k lokálním konfliktům na úrovni muslimy obsazených čtvrtí či menších měst a časem k převzetí celých zemí. Jak jsem si všimla, tak mnoho lidí bere fakt, že se do podobných problémů žene Německo nebo Francie, na příliš lehkou váhu. Přitom obě země jsou hegemony Evropské unie, Německo s námi navíc sousedí a nemalá část podniků na našem území je právě v rukou Němců. Alarmující je případ, který se stal asi před měsícem v silně islamizovaném Duisburgu. 17. května 2020, krátce po 18. hodině, zahlédla policejní hlídka na Kaiser Friedrichstraße ve čtvrti Marxloch v Duisburgu policii důvěrně známého v uvozovkách mladíka německo-libanonského původu. V závorce jedná se samozřejmě o člena libanonského klanu, narozeného již v Německu, má tedy dvojí občanství. Teprve 18-letý muslim je již policii velmi dobře známý pachatel mnoha trestných činů a člen libanonského rodinného klanu. Od roku 2014, tedy od jeho 12 let, proti němu bylo vedeno již 75 vyšetřování, zejména v oblasti majetkové a násilné trestné činnosti. I nyní na něj byl vydán zatykač. Když ho policisté zahlédli, tak věděli, že na Libanonce existuje zatykač. Ten však při pohledu na posádku policejního auta unikl se dvěma společníky do domu, který obývají početné libanonské rodiny. Policisté věděli, že se jedná o pro policii velmi nebezpečné místo, ale i nadále ho pronásledovali poté, co požádali o posily. Policistům se podařilo dohnat prchajícího muslima dříve, než stihl zmizet v jednom z bytů. Ochromili ho pepřovým sprejem a odchytili. Mezitím jeden policista blokoval přední dveře, aby odchycenému pachateli nemohli přijít jeho kumpáni na pomoc. Před domem se mezi tím shromáždilo kolem 25 lidí, aby protestovali proti policejní operaci. Shromážděné muslimy se snažili rozptýlit policejní posily, které mezi tím dorazily. Někteří policisté byli během potyčky s muslimským gengem zraněni. Zatčený Libanonec byl vysoce agresivní a křičel na policii, že je všechny zabije. Všichni věděli, jak velká je jeho rodina a s kým mají tu čest. 19. května pak došlo k dalšímu zatčení. Jedna z videokamer, s nimiž jsou sledována příslušná místa na severu Duisburgu, natočila 18-letého muslima německo-marockého původu, přítele libanonské rodiny, z níž pocházel dříve zatčený Libanonec. Od roku 2015 bylo proti Maročanovi vedeno 42 trestních vyšetřování, tedy trestnou činnost páchal od svých 13 let. Pro Maročana se tedy vydala policie, neboť již měl předvolání k nástupu do vězení na 220 dní. Také Marokánec uprchl do domu, když spatřil policisty. Ve velmi krátké době došlo ke konfrontaci policistů s asi 50 příslušníky velmi rozvětveného rodinného klanu, kteří tvrdili, že hledaná osoba není v domě. Přesto byl nakonec 18-letý kriminálník na chodbě zatčen. Pak začala bitka.
stále více muslimů, kteří chtěli Marokánce osvobodit, se zbíhalo z horních pater a přicházelo zvenku. Důstojníci museli použít pepřový sprej, aby se dostali ven z domu. Tam na ně již čekalo asi 200 dalších muslimů. Přesto se policii nakonec podařilo nějak dorazit k pohotovostnímu vozidlu a poté se zatčeným odjet. Reakce na obě zatčení na sebe nenechala dlouho čekat. Policejní ředitelství v Duisburgu obdrželo dne 22. května 2020 od muslimského klanu e-mail s následujícím obsahem. Alláhu Akbar, Duisburg Marxloch je naše čtvrť. Zakazujeme všem nevěřícím vstoupit do naší čtvrti. Vyženeme nebo zabijeme všechny policisty, novináře a jiné nevěřící silou zbraní. Na nás se vztahuje pouze zákon šaría. Obdrželi jsme 2000 útočných pušek AK-47 z Turecka a Ruska s dostatečnou municí. Alláhu Akbar, zabijeme všechny nevěřící. E-mail byl odeslán prostřednictvím platformy, která maskovala e-mailovou adresu odesílatele a jeho identitu. Duisburská policie a odpovědný státní zástupce berou hrozbu velmi vážně. Zakoupení i velkého množství AK-47 by pro arabské klany nemělo být velkým problémem. Jak známo, tak v Evropě s nimi běžně obchodují nejen Turci, ale i Čečenci nebo kosovští Albánci. Muslimové v Evropě ukrývají tyto zbraně velmi často v mešitách, kde si politicky korektní policie dovolí dělat prohlídky jen velmi zřídka. Právě vyzbrojování muslimských no-go zón a jejich zvyšující se sebevědomí jsou jasnou otázkou, ukázkou toho, že jsou muslimové připraveni v pravý čas zaútočit. Připomínám, že i jejich pedofilní prorok Mohamed nějakou dobu čekal, než přebral dané území mečem. Na to je třeba mít vytvořeny co nejlepší podmínky. A znovu chci také upozornit na fakt, že několik nejvyšších islámských autorit nedávno vyzvalo muslimy k okamžitému džihádu USA a Evropy a zavedení všesvětového práva šaría. To by znamenalo, že dojde k další fázi džihádu, kdy bude využito jak současných nepokojů, do kterých se zapojuje nejen Antifa a Černoši, ale také muslimové, tak faktu, že mnohé části měst a někde i celá města jsou již dávno pod muslimskou nadvládou, i když zatím jen neoficiálně. To vše koresponduje i s faktem, že se poměrně výrazně zvýšila invaze. V posledních dnech jsou především na balkánské trase odchytáváni vetřelci ve velkém. Situace v Libyi, kterou nyní rozvrací Turek, je zase velmi příznivá pro invazi z Afriky. Ostatně, mimo ložisek ropy, je právě usnadnění muslimské invaze z Afriky jedním z hlavních motivů turecké okupace Libye. Okupace, při které stojí za Tureckem i Evropská unie. Na závěr bych se ještě vrátila k případu z Duisburgu. Co je na tom všem velmi alarmující, je fakt, že hlavními protagonisty příběhu jsou dva teprve 18-letí muslimové, již narození v Německu, mající za sebou už poměrně dlouhý trestní rejstřík. Jejich velmi radikální postoje pak ukazují, že je muslimská komunita zcela neintegrovatelná, a to i ve třetí nebo čtvrté generaci. Mladí jsou naopak ještě radikálnější než jejich rodiče. Jeden z nejvyšších islámských představitelů před pár dny prohlásil, že Německo a Francie budou nejpozději do 10 let muslimské chalífáty. Zdá se, že rozhodně nebyl daleko od pravdy a ani bych se nedivila, kdyby to bylo dřív než za 10 let.
Můžete říkat, že to je Německo, nás se to netýká, jenže i my se plíživě islamizujeme a především Německo je náš bezprostřední soused. A velmi podobně je na tom s islamizací také sousední Rakousko. Budeme-li obklopeni chalífáty, islamizace se znatelně urychlí, tedy i nás, co by sousedů, se současná situace Německa dotýká. Bohužel je to tak a i kdyby k nám nedorazily tak velké počty muslimů, což je poměrně dost pravděpodobné, protože území V4+, respektive Rakouska-Uherska 2, není plánováno jako evropský islámský chalífát, tak jako západní Evropa, tak ale se nás to bude týkat v tom smyslu, že sem budou utíkat lidé ze západní Evropy, kteří tam už nebudou moci vydržet a kteří budou mít dost peněz na to, aby přesídlili. No a zároveň tady bude, už začíná obrovská krize, takže výprodej majetku za velmi nízké ceny a tak dále, nemusím pokračovat, všichni si to jistě domyslíte. Takže v zájmu nás všech je, aby Německo dostalo rozum a Francie a aby místo evropského islámského chalífátu, kterému prozatím stále ještě špičky Německa zejména nahrávají, tak aby se začaly domlouvat s Ruskem a namísto těchto zrůdných plánů globálních elit, aby nastoupil plán budování prostoru od Lisabonu po Vladivostok. Pořád ještě je to možné, Evropa se může spojit, ne ve smyslu Evropské unie, ale spojit se tak, jako jsme bývali zvyklí, jako státy, které mezi sebou budou spolupracovat a týkalo by se to celé Evropy, tedy včetně Ruska. I tento plán je na stole, ovšem není to plán globálních elit ani amerických státních elit, ale je to jedna z možností, jak nebo kam by se Evropa mohla ubírat. V pátek 12. června vyšel na Sputniku následující článek, je od Ivana Danilova. Přední americký ekonom, v roce 2021 nastane kolaps dolaru. V uvozovkách koronavirová krize a hromadné nepokoje, které už způsobily miliardové škody a poškodily pověst, což se vůbec nedá v dolarech spočítat, nutí americké odborníky k tomu, aby se podívali na USA jinýma očima. Avšak nikoli v očima nadšeného chlapce, profesionálního propagandisty či naivního diváka starého hollywoodského thrilleru, který především ví, že Amerika nakonec zvítězí a zlo, tedy ti, kdo proti Washingtonu vystupují, bude tvrdě potrestáno. Nýbrž očima doktora, který sleduje záchvat těžké nemoci. Mezi těmi, kdo se odvážili podívat se na USA právě takto, je vidět určitý pluralismus názorů, v tom smyslu, že se leckdo domnívá, že všechny problémy mohou být vyřešeny rozpuštěním policejních správ pomocí značných škrtů jejich rozpočtů, po čemž nastane v USA rasový mír a ekonomický blahobyt. A leckomu se zdá, že by se měly Spojené státy soustředit na novou studenou válku s Čínou a mají snad přitom na mysli, že identifikace společného a velmi vážného nepřítele se stane jakýmsi sociokulturním pojidlem, které pomůže znovu sjednotit rozdělenou americkou společnost. Oba tyto názory jsou nejspíše vzdáleny realitě a jejich zastánce snad můžeme a dokonce i musíme podezírat z jisté angažovanosti,
tím zajímavější ale bude rozebírat názor představitele elity, který ani tak nenavrhuje jakési v uvozovkách léčení, jako poukazuje na možné vyostření všech amerických problémů kvůli tomu, že je ohrožena nejen americká demokracie a pověst světového hegemona, ale i samotný základ amerického blahobytu, americký dolar. Je příznačné, že autorem této prognózy nebo spíše apokalyptického proroctví je nikoli řadový odborník nebo analytik, nikoli marginální novinář, ale představitel zcela jiné třídy, v uvozovkách ideální americké elity, Stephen Roach, který napsal pro Bloomberg sloupek uveřejněný pod poněkud nezvyklým pro americkou finanční agenturu emocionálním titulkem Nastává krach dolaru. Stephen Roach je doktor ekonomických věd, bývalý člen řídící rady Federálního rezervního systému USA, vedoucí vědecký pracovník vlivného analytického střediska Brookings Institution, bývalý vedoucí celého asijského směru, bývalý hlavní ekonom přední americké banky Morgan Stanley a nyní vedoucí vědecký pracovník výzkumného střediska Jackson Institute of Global Affairs asi při Yaleské univerzitě, nejvlivnější vysoké škole v uvozovkách Břečťanové ligy. Jeho sloupek je příznačný tím, že ihned zavrhuje jakékoliv pokusy dodat nynější verzi světového finančního systému alespoň nějaké zdání spravedlnosti, odůvodněnosti nebo poctivosti. Ne, doktor Roach nazývá věci jejich pravými jmény, a to s upřímností, kterou by mu mohli závidět mnozí čínští nebo ruští novináři. No to tedy, vážení přátelé, tak úplně nechápu, když byl členem řídící rady Federálního rezervního systému, čili Fedu, a dále dalších institucí, které tento systém vytvářely, tak to se mi zdá být takové nemálo pokrytecké. Nicméně pokračujeme. Doba nepřiměřených privilegií dolaru jakožto hlavní světové rezervní měny končí. V 60. letech si vymyslel tehdejší francouzský ministr financí Valéry Giscard d'Estaing tento termín nepřiměřené privilegium, hlavně kvůli frustraci, kdy si stěžoval na USA, které libovolně využívaly ostatního světa k podpoře své nadměrně vysoké životní úrovně. V průběhu téměř 60 let si svět jenom stěžoval, ale nic nedělal. Ty časy minuly. Tak vypadá to, že tento člověk, který měl a má zřejmě vysoké postavení, ozvučuje to, co je potřeba. Za prvé pád dolaru, i když si nemyslím, že dolar úplně padne, to by asi bylo velmi špatné pro světovou ekonomiku a hlavně pro uřiditelnost nebo ředitelnost těch procesů, takže si spíš myslím, že dolar se stane nějakou regionální měnou a bude otázkou, co dál místo dolaru. No a za druhé tady ozvučuje to, že ten systém nebyl spravedlivý, což zase může být dobré pro globalisty, kteří všechno zlé, všechno špatné, co se dříve dálo, se budou teď snažit hodit, nebo nejen snažit, oni to na ně hodí, na americké státní elity, kterých se momentálně potřebují zbavit. Takže to dává jasný smysl.
pokračujeme, když budou další pokusy o dedolarizaci ruského exportu nebo evropského importu a vůbec jakékoliv části světového finančního systému narážet v informačním prostoru na jízlivý sarkazmus v uvozovkách odborníků, kteří vysvětlují, že dolar se nedá a ani není třeba ničím nahradit, měli bychom si vzpomenout na toto skvělé líčení problému. Dokonce i přední americký odborník uznává, že status dolaru je privilegium, které poskytuje Spojeným státům nespravedlivé preference a že životní úroveň v USA je podporována nikoli jakýmisi magickými úspěchy úřadů, nýbrž využitím těchto privilegií proti ostatnímu světu. Nehledě na to, že se všechny problémy dolaru vyostřily v době koronaviru, poukazuje jalský ekonom na to, že problémy mají systémový a strukturní ráz. Když nemají vnitrostátní úspory a chtějí přitom investovat a růst, využili USA ve značné míře úlohy dolaru jakožto hlavní světové rezervní měny a do značné míry využili přebytečných úspor ze zahraničí, aby spojili nespojitelné. Za to ale museli zaplatit cenu. Aby přilákali zahraniční kapitál, měli USA deficit běžného účtu, který je nejširší mírou obchodu, protože zahrnuje investice. Každoročně od roku 1982. COVID-19 a jím vyvolaná hospodářská krize maximálně rozšiřují tento rozpor mezi úsporami a běžným účtem a vinu na tom má prudké zvýšení schodku státního rozpočtu. No tak až na to, že je to naopak, že ta krize obrovská už hrozila vypuknutím, už byla na spadnutí a COVID-19 se využil k tomu, aby se přikryla a hlavně, aby se zakryly příčiny této krize. COVID slouží k tomu, aby se krize na něj svedla, ale rozhodně není její příčinou. To je jenom malé doplnění ode mě a pokračujeme. Podle jeho odhadů, píše Ivan Danilov, podle jeho odhadů, když počáteční globální šok pomine a svět si uvědomí, v jakém stavu se nachází ve skutečnosti americká ekonomika, už v roce 2021 ztratí americký dolar na 35% své hodnoty vůči koši měn zemí, s nimiž mají USA mezinárodní obchod a nebude to podle všeho zdaleka vrchol možné devalvace. Protekcionismus v podání administrativy Donalda Trumpa a poškození mezinárodní pověsti USA a doktor Roach připomíná, že mezinárodní vůdcovství je součástí podpory statusu dolaru, udělá tuto situaci ještě horší, když nechá nevyřešeným hlavní problém. Američané chtějí hodně utrácet a v seznamu zájemců utrácet mnoho peněz je na předním místě vláda USA, ale spořit se odnaučili a zásadně se nechtějí tomu znovu naučit. Varování bývalého hlavního ekonoma Morgan Stanley je zvláště výrazné na pozadí zpráv o tom, že Fed USA nevidí možnost rychlého obnovení ekonomiky po koronaviru a také očekává, že budou dolarové úrokové sazby kolem nuly v průběhu asi 2 let. Nedávný slib ministra financí USA Stephena Mnuchina, že znovu požádá kongres o povolení ještě více zvýšit dluh, fakticky vytisknout peníze a dát je do rozpočtu, jen posiluje argumenty v uvozovkách dolarových pesimistů. Je ale třeba uznat očividné, Spojeným státům zbývá jediný,
typicky americký způsob ochrany svých privilegií. Stačí udělat tak, aby bylo všem ostatním zemím ještě hůř než USA, a pak bude americký finanční systém a dolar vypadat zcela nadějně. Problém je ale v tom, že se svět od 60. let velmi změnil a teď už sotva budou mít USA dostatek možností k tomu, aby podobnou operaci beztrestně provedli, i když Washington se to určitě pokusí udělat pomocí sankcí a provokací, mimo jiné proti Rusku, Číně a Evropské unii. Teď k těm sankcím. Na Nové republice dnes vyšel krátký článek Rozuření Němci Američanům. To jste už opravdu přehnali. Nové americké sankce proti Nord Stream 2 jsou hrubým zásahem do evropské energetické bezpečnosti a suverenity Evropské unie, uvedlo popuzeně německé ministerstvo zahraničí. Úředníci ministerstva zahraničí jsou přesvědčeni, že extrateritoriální sankce jsou nepřijatelné. Ke kritice Američanů se rovněž připojili poslanci Bundestagu, referoval Frankfurter Allgemeine. Zdá se, že zatím jde o dělostřeleckou přípravu. Jaká bude odpověď Německa na americké plány, ještě není jasné. Američtí senátoři neopustili svůj záměr zabránit dostavbě Nord Stream 2, píše Frankfurter Allgemeine. Chtějí přijmout nový balíček sankcí proti společnostem a útvarům podílejícím se na výstavbě rusko-německého plynovodu. Kromě provozovatelů plavidel na kladení potrubí budou nyní sankcionováni také dodavatelé projektu, provozní, certifikační a pojišťovací společnosti Nord Stream 2 a vládní agentury, které řídí jejich činnost. Seznam sankcí může zahrnovat německé energetické společnosti E.ON a Wintershall. V Berlíně, jak se dalo očekávat, plán Američanů tvrdě zkritizovali. Na ministerstvu zahraničních věcí Německa byl tento krok nazván hrubým porušením energetické bezpečnosti Evropy a suverenity EU. Podle pracovníků ministerstva jsou extrateritoriální sankce nepřijatelné. Američany kritizovali také přední poslanci Bundestagu. Zástupce sociálně demokratické strany SPD v parlamentním obranném výboru Fritz Felgentreu uvedl, že Washington sleduje politiku hegemonie. Roderich Kitzewetter, vedoucí koalice CDU-CSU, ve výboru pro zahraniční politiku Spolkového sněmu obvinil Spojené státy z dvojí morálky, protože oni sami kupují ruskou ropu. Tímto způsobem Putinovi dávají mnohem více peněz než Nord Stream, zdůraznil. Zástupce vůdce zelených Oliver Krischer uvedl, že Američané rozhodně zašli se svými sankčními plány příliš daleko. A ještě jednou USA. Federální úřady USA v červenci obnoví tresty smrti. Zpráva je ze Sputniku z dneška. Federální úřady USA v polovině července plánují obnovit tresty smrti po téměř 20-leté přestávce. Bylo to oznámeno na webu Ministerstva spravedlnosti USA. Loni v červenci bylo oznámeno, že federální úřady USA obnoví praxi trestu smrti jako výjimečného opatření po téměř 20-leté přestávce. Ministerstvo spravedlnosti oznámilo, že generální prokurátor USA William Barr nařídil federálnímu úřadu pro věznice, aby zvolil data vykonání trestu smrti 4 federálních vězňů odsouzených za vraždu a 2 z nich také za znásilnění dětí.
Čtyři vrahové, jimž bylo dnes zvoleno datum popravy, prošli plným a spravedlivým soudním projednáním v souladu s ústavou a zákony. Uvádějí se na webu Ministerstva spravedlnosti slova generálního prokurátora. Bylo oznámeno, že vykonání trestu smrti těchto vězňů je naplánováno na 13., 15. a 17. července a také 28. srpna. Dříve bylo oznámeno, že budou popraveni za použití přípravku, který se už používá ve třech státech – Georgii, Missouri a Texasu. Velká dávka tohoto přípravku způsobuje smrt zastavením dechu. Jeho použití bylo schváleno mimo jiné i nejvyšším soudem USA, jakožto odpovídajícího 8. novele ústavy, která zakazuje nadměrné trestání, mimo jiné při vykonávání trestu smrti. Tato zpráva mi připadá celkem zajímavá vzhledem k tomu, co se děje ve Spojených státech amerických. No a půjdeme dál. Další zajímavá zpráva také ze Sputniku. Rosatom zahájil životnostní zkoušky nového jaderného paliva pro českou jadernou elektrárnu Dukovany. Odborníci ruského atomového průmyslu zahájili životnostní zkoušky jaderného paliva třetí generace, určeného na zvýšení efektivity české jaderné elektrárny Dukovany, oznámilo tiskové oddělení strojírenské divize státní korporace Rosatom Holdingu Atomenergomaš. Na ploše experimentální výzkumné základny podniku Atom Energomaše AS OKB Gidropres v Podolsku v moskevské oblasti začaly životnostní zkoušky makety palivové kazety RK3+ pro jaderné energetické reaktory VVR -440, respektive VVER -440, které se používají v jaderné elektrárně Dukovany. Cílem těchto zkoušek je výzkum mechanické odolnosti prvků pracovní kazety RK3+, v tepelných a hydrodynamických podmínkách maximálně blízkých reálným, vysvětluje Atom Energomaš. Pracovní kazeta RK3+ se liší od předchozích generací jaderného paliva pro reaktory typu VVER 440 s dokonalenou konstrukcí, která umožnila zlepšit fyzikální a tepelné hydraulické charakteristiky paliva. Práce probíhá v rámci platné smlouvy mezi palivovou společností Rosatomu TVEL a českou energetickou společností ČES, která předpokládá vývoj a zavedení této modifikace paliva v jaderné elektrárně Dukovany. Zavedení RK3+ umožní provoz energetických bloků se zvýšeným tepelným výkonem a prodloužení palivového cyklu jaderné elektrárny Dukovany, což zvýší ekonomickou efektivitu elektrárny, podotkl viceprezident pro vědecko-technickou činnost TVEL Alexandr Ugrjumov, jehož slova se ve zprávě uvádějí. Tak to bude super, akorát nechápu, když to bude všechno tak zdokonalené a o tolik účinnější či efektivnější, tak proč se nám má cena elektrické energie zvýšit do roku tuším 2030 nebo kolik, nebo 36, trojnásobně. No, asi proto, že jsme kolonií a naše vazalství se má podle některých plánů stále prohlubovat, tak doufejme, že si nakonec vybojujeme lepší scénář, než je tento. Ale jinak je zase zajímavé a určitě povzbudivé to, že k těmto zkouškám dochází a že se jedná právě Dukovany, to minimálně svědčí o tom, že Rosatom je ve hře, ale momentálně nemůže naše vláda dělat nic jiného, než zdržovat ten proces, protože v současné době za současné situace by svěřit dostavbu
elektrárny Rosatomu neprošlo. A teď horká zpráva od Zdeňka Chytry. V Dijonu eskaluje válka gangů a Francie dokonce aktivuje nebo posílá na to místo armádu. A klid není v žádném případě ani v Belgii, kde zase Tomio Okamura pro změnu sdílel před 10 hodinami video, na němž je vidět, jak řádí v Belgii imigranti, kteří údajně protestují proti rasismu. Docela stojí za to se na to video podívat. Vážení přátelé, najdete je na mé zdi na Facebooku. Další zpráva je z Nové republiky, která ji převzala od prvních zpráv a Handelsblatu. Handelsblatt. Pro Evropskou unii by byla chyba připojit se k USA proti Číně. Doby zdrženlivého postoje Evropy k Číně rychle končí, napsal německý list Handelsblatt. Čím silnější je americko-čínská konfrontace, tím těžší bude pro evropské země zůstat stranou. V tomto případě by bylo chybou, kdybychom se zcela postavili na stranu Spojených států, uvedly noviny. Čína je z hospodářského a politického hlediska příliš důležitá a mnoho globálních problémů nelze vyřešit bez její účasti. Během svého online setkání s čínským premiérem Li Keqiangem zůstala Angela Merkelová věrná svému pragmatickému přístupu, napsal Handelsblatt. Mluvila o potřebě lepšího přístupu na trh a rovných podmínek pro německé a evropské společnosti. Pokud jde o politické otázky, Merkelová jako obvykle hovořila zdrženlivě, poznamenal deník a pouze uvedla, že je nutné diskutovat o situaci v Hongkongu. Publikace připomněla, že se dříve ministr zahraničí Německa Heiko Maas snažil distancovat od vůdce hongkongských protestů Joshua Wonga. Maas zejména kritizoval Wongovi separatistické tendence. V budoucnu však budou mít Merkelová a Maas s udržením zdrženlivé pozice problémy, poukázaly noviny. Čím silnější je americko-čínská konfrontace, tím těžší bude pro Evropu a Německo zůstat stranou. Konflikt okolo Huawei ukazuje, že je pro Evropu obtížné vyhýbat se výběru mezi Washingtonem a Pekingem. Mezitím Brusel pracuje na nové strategii EU ve vztahu k Číně, uvedl Handelsblatt. Vysoký představitel EU pro zahraniční věci Joseph Borrell zdůraznil, že čínský státní kapitalismus je pro Evropu systémovým protivníkem. Čas, kdy evropští vůdci přišli do Číny, aby podepsali smlouvy s více miliardami dolarů a jen krátce zmínili problém porušování lidských práv v Číně, nevyhnutelně končí. Za několik týdnů bude předsednictví Rady EU převedeno na Německo, připomněl Handelsblatt. Evropské země očekávají od Berlína politické vedení, včetně vztahů s Čínou. Až dosud vedlo politické manévrování SRN s ohledem na ČLR k tomu, že v rámci Evropské unie neexistovalo vůči Pekingu žádné sjednocené stanovisko. Nyní potřebuje právě to, věří publikace. Zároveň by pro Evropu bylo chybou postavit se na americkou stranu proti Číně, zdůraznil Handelsblatt. Čína je z hospodářského a politického hlediska příliš důležitá. Cíle, jako je ochrana klimatu a mezinárodní bezpečnost, lze dosáhnout pouze ve spolupráci s Čínou, přičemž by měla být spolupráce s Pekingem limitována podle publikace. EU musí vytvořit institucionální rámec, který by nedovolil nepřiměřenou závislost na žádné ze supervelmocí.
Tak vážení přátelé, a je to tady přesně to, o čem hovoříme asi 3 roky, nebo možná ještě déle, a co jsme se dozvěděli zejména díky Valerii Pjakinovi už v takovém předstihu. Moc ze Spojených států se předává do Číny a z Velké Británie, kde vzniká nové centrum koncentrace řízení. Evropa se odpoutává od Spojených států, no ale tedy nevím, jestli vedení Číny bude nějakou velkou výhrou. Samozřejmě všechno bude záležet na tom, jak se to v uvozovkách utřese mezi supervelmocemi, tedy mezi Ruskem, Čínou a Spojenými státy americkými. Víte, že vícero politologů očekává jakousi Jaltu 2.0, na níž se bude jednat o novém rozdělení světa, ale nejprve je potřeba vyřešit situaci zejména ve Spojených státech amerických, kde se americké státní elity úporně brání vzdát moci, ale dech a síly jim už docházejí. Mimochodem všechny ty protesty v Evropě, které jsou vedeny v duchu Black Lives Matter, jsou, doufejme, že posledním zoufalým pokusem amerických státních elit zvrátit svou porážku. Jediná možnost, jak to udělat, je rozpoutat cosi jako barevné revoluce po celém světě, protože Spojené státy americké, respektive americké státní elity, jsou velmi silné ve strukturním řízení a v tomto směru, kdyby se jim podařilo rozpoutat nepokoje v mnoha částech světa, tak globální prediktor nebo globální zákulisí by tomu těžko mohlo vzdorovat, protože to řídí, nebo globální prediktor řídí bezstrukturně. Ale zatím to vypadá, že snad se americkým státním elitám už nic podobného nepodaří. Teď ta situace je nejvíce horká ve Spojených státech a je potřeba držet Donaldu Trumpovi palce opravdu velmi intenzivně, aby dokázal vymanévrovat tu situaci takovým způsobem, aby škody a zejména škody na životech byly co nejnižší. Prozatím si vede výborně. Takže držme palce dál. No a poslední zpráva bude od nás z České republiky a zcela výjimečně, doufejme tedy, že do budoucna to nebude tak výjimečné, ale v tuto chvíli dobré zprávy od nás zatím ještě spíše výjimečné jsou. Tak si ji pojďme vychutnat. Češi ztrácí strach i respekt. Skoro půlka by se proti koronaviru neočkovala. Protože nikdo neví, kdy a kam se pandemie vrátí, jeví se jako jediné eso proti koronaviru očkování. Ne každý Čech by ho ale podstoupil. Hostem výzvy Seznam zpráv byl vakcinolog Roman Chlíbek z Univerzity obrany v Hradci Králové. Dál to číst nebudu, pro nás je důležité to, že jak se zdá, naši spoluobčané jsou celkem informovaní, nebo alespoň téměř polovina z nich, protože do očkování proti koronaviru by se nehrnuli. Tak snad to s tou stádností u nás, s tím ovčanstvím, nebude tak hrozné. Vážení a milí přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost. Naše dnešní Plujeme proti končí, dáme si písničku a potom následuje kulturní večer.